Zdarec lidi, moje jméno je Tomas a já vás vítám u nového videa z Battlefieldu Play for Free. Battlefield Play for Free už opravdu dlouho nebyl, tak jsem se rozhodl ho natočit. A od té doby, jak jsem hrál a jak jsem hrál za kamerou, tak jsem si, nebo teď mě to moc nebavilo. A pak mě to zase začalo bavit, ale jenom jsem mě nechtěl natáčet, to můžete vidět i u ostatních videa, že Minecraft nevycházel moc, toto nevycházelo a tak. Takže znova začínám. Opětově často natáčet, no. Doufám, že mám dost stlumený zvuky, protože už to natáčím na podruhý a nerád bych to natáčel na potřetí. Tak jo. Koupil jsem si za ty peníze takový americký set, tady ten. A když ho dám do RU, tak vypadá vlastně furt stejně, no. O, tak dáme si US. Hele, US. No. Tak jo. A ukážu vám můj inventář. No moc v tom není, jo. Moc nic tam nemám, ale... Jojte. Mám tady... No to je začátečnická zbraň, na to nekoukejte. Tady toto bych měl mít na per, na ment taky. Scar L. Assault Rifle. M4 a jedničku tu už mám, to víte. S tou jsem hrával. MP443 tu taky. S tou jsem taky hrával. A pak mám M16A2. Assault Rifle. To je ta nová, co jsem si kupoval k tomu americkému setu. A ještě tady mám M1911. To je taky k tomu. To je taky k tomu setu, abych se hodil do americké armády. Podle reality. No, sice oni už to tak nepoužívají, tady to měli asi za druhé světové války, no tak s M9 jsem to zkoušel, jako moc mi to nejde. Nejlíp mě to jde za tohle, no. Tak to si necháme. A potom, jak vždycky, když zapínáte Battlefield, tak mám to no, hodí ty karty, tak z toho mám tady ty adrenaliny, jo. Těch mám celkem tyho nějakých 165. Jo. Ne, 155, to byl blbost. A tady těch mám nějakých 487. Což je dobrý. A ještě jsem si tyho, za tu dobu, co jsem nehrál, jsem dělal level. A změnil jsem si to nějak tady. Takže mám smoke granát, normální granát a C4 explosivu. A toto nepoužívám, to je mi na nic, jo. No tak jo, vrhneme se na nějakou hru. Já si to teda vyfiltruju. Tak. Tak jo, takhle. Super. Ne, nechceme růž, to mě nebaví teda moc, no. Ale dává se na tom hodně killů, no. Dragon Vale, dívejte. Jo, všechny tři mapy, tak co, zahrajeme to, ne? Jo, zahrajeme si to. No. Tak jo, mám to na full screen, super, předtím jsem to natáčel, jo, na dvakrát, se mě to vyplo, musel jsem to zapínat znovu, to je jedno, to nebudu teď řešit, že jo. Tak jo, už se nám to loaduje. Hrajeme Dragon Vale mapu. Zahrajeme si všechny ty tři a pak to asi ukončím. Uvidíme, jak dlouhý to bude, snad to nebude moc dlouhý, no. A taky snad slyšíte tyho potichu ty zvuky. Nebo víte co, počkejte, já to ještě stopnu. A ještě stupím, radši. Abych to nenatáčel tyho. Wow. Co se je? Už to mám takto. Oh. Tyjo. Wow. No, tyjo, jsem si říkal. Je, že to je nějaký malý rozlišení a toho bych měl na tohle. No. To zase dáme na to. A ještě to stlumíme tyjo, úplně na minimum a já to nechci natáčet po druhé, no. Tak jo, teď se vrátíme, doufám, že tam budeme mít ten server, co jsme si vybrali. Na Skype mě nikdo nepíše, dobrý. Jo, tak pojď. Tak, join game, super. Už nám to zase načítá opět. A doufám, že hrajeme furt ten Dragon Vale, jo, super. Tak jo. Snad to budeme vyhrávat, no. Tak, sakra, mají vlasy. Vadí mi. Jo, jinak mám v plánu natočit ten příští týden v úterý, mám v plánu natočit informačku. Možná i s webkou, to se ještě uvidí. Nevím, jak to bude. Protože ve středu odjíždím. Možná i v to úterý, tak to bude dřív, no. Uvidíme. Uvidíme, jak to bude, sakra. Já jsem se objevil na střeše. Proč na střeše? Proč jsem se sakra objevil na střeše? No to je jedno. OK, takže jsem tu zpět. Já jsem zjistil, že to nenatáčím, OK, no, proč ne? To mě naštvalo.
Tak jo, hrajeme tu mapu ještě jednou za Američany. Takže jo. Potom si zahrajeme ještě druhou mapu. Taky za Američany a Rusáky. Samozřejmě. Tak jo, mám helikoptéru. Takže jo. No, chcete někdo nastoupit? Ty chceš, jo. Tak počkej, já ti tady přistanu. Ty jo, jestli se nerozbil. Chcete ještě někdo nastoupit? Tak pojďte na spoluhráči. Jste teda spoluhráči, ty jo. Na prd. No a ten už vystoupil. Kaštu na něj, ty jo, nebudu se tady kvůli němu motat. Prdím na něj, fakt. Ty jo, měl tam zůstat sedět a chvíli si počkat prostě, no. Hele, vidíte to, vidíte tank, auta, vojáky. Takže tak, zakempíme se sem. Ano, zdůrazňuji, zakempíme. Ale vidím hráče. F1, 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 musím to vyrovnat, au, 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 au. Ty, to si děláte srandu už. To, co to? Ne, to není možný. Ty jo, já jsem vybuchl, ty jo, jak jsem, že by mě sejmul to raketou. Tak jako jedna z možností to určitě je, že jo. Ty to nevylezeš? No, vylezeš, no proto. Hele, máš ty vůbec nohy. Ne, ne, tam nepadej, tam nepadej, tam nepadej, ne, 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 já ti říkám, tam nepadej. Ale jo, dobrá schovka. Protože po mně to střílilo, ne, tak. A ještě střílí. Tam ze zhora nějak. Tam je asi. Jsem to v pasti. Co budem dělat? Přeplavím to, ne? On mě viděl. On to, já jsem nedokázal videko... Neumím to vyslovat. Zjistit si prostě jeho polohu. Ale teďka... Tam je někde, tam určitě. Hele, už zase po mě střílí, rychle pryč. On nás tady snipí, no. Ne, tak vezmeme si tu buginu. Dobře. Vezmeme si tu buginu a pojedeme za ním asi, no. To tak vidím! Run, run! Shit, jejich tank. Dobrý, nevidím je. Proč ne, že jo? Wow, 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 brzda, brzda není. Toho jsem předtím zabil tou pistolkou, no. Sakra. Jo, já jsem to nedořekl vlastně, že? S tou stránkou. No, že já jsem dával na Facebook na nějaký otaku, bereme všechno, co je japonské. Prostě, jo, nevím. Tam dávali sami japonský blbosti. Tak jsem tam dal video, já jsem to rozesílal, ne, po všech stránkách, kde jsem byl přidaný. Tak jsem to tam dal a jo, hned hejty, mám 7 dislikeů, 8 lajků na tom videu. Ne, dneska je 25. tak včera jsem ho tam dal, 24. včera ve čtvrtek. Jsem ho tam teda dal, no, jo. 8 dislikeů, teda 8 lajků, 7 dislikeů. Tak jestli budete tak hodní, tak byste to mohli nějak dorovnat a v případě i to dostat výš, no. Protože, jo, to je fakt naštvali, jo. Vystupujem. To, jo, on je fakt kemper už. Jo. No a oni mě prostě takhle zhejtovali, jo. Místo, aby si řekli, že tady někdo přidal video, no tak jo, ok, podívám se na to, třeba bude dobrý, ne. No ono jako dobrý nebylo, že jo. Byl špatný zvuk, no ale mohl se třeba podívat. Mohli se třeba jako podívat, no. To mě naštvalo, vážně. Jo, doufám, že tady toho video bude lepší, no. Jo, hele, tam je ten sniper, ne? Jo! A mám tě. A nebo ty mě. No jo, ale dal jsem si teďka nějaký ten, jak se tomu říká? Triple kill, triple, no. Nebo multi kill,
Nevím. Jo, skoč, skáč, ti povídám. Tak, hodnej. Já tady slyším tu střelbu. Nejsem teďka náhodou za ním. No samozřejmě, že jsem. Jenom, že on není schopný to vylíst. Budu tomu se důvěrat, jak v Daisy Standalone chodí takhle po boku, ale ne, mi to nepomáhá. Já se tam nechci jít, jo. Tak ho sniper nikdo, už ho zabili, no. Kamarádi naši, no. Nebo spojenci. Nebo spoluhráči, nebo jak jim mám říkat, no. Ale není to to, co si myslím. Moje helikoptéra. Tak já si ho ještě vezmu, jestli má dostat, tak... A nebo radši ne. No nechoď, kamaráde. Vy tě to zabilo, no. Tak já nevím, jestli mám kempit tady, nebo... Ne, jdem do nich prostě, dívejte, hop. Slezeme. Hele, dívejte. To není naše, podle mě, určitě. Tyjo, kolik nás tam je? Hele, tady jede. Rychlo schovat. Oh, jsem si jel nějak. Kde? On tu není. Co to je? On tu není. Snad nebudou... Slyšel jsem střelbu. Tamhle odtaď, vidíte? Tam odtaď střílí nějaký homer. Oh, schovám se. Ti nás tady celkem dávaj. Teďka, To je špatný. Tady to vypadá bledě, no. Jo, wow, teď se mě nějak seká Wi-Fi, no. Au, schovat. Už to nějak au. Je tamhle, Homer, no říkám, Homer, jo, nevím. Tak jo, spavnem se na té. Na US, základně. Vezmu si tady ten tank. To je ten obojživelník, tuším, že. A chci se podívat na Bčko pro tu malou helikoptérku, taková mucha, budeme tomu říkat mucha. Třeba se tomu tak i říká, tyjo, doopravdy. Omlouvám se. Hele, bastard jeden. Co jsi nám to tady chtěl krást? Co, kde seš? Tam seš. Tak to už na tebe prdím, tam nedostřelím. Tak jo, hele, bastardi! Jedni, tady je to naše, chápeš? Kámo. O. Tamhle vidíte. Tak to ne. To ne, já s tím odletím, kamaráde, já s tím odletím. Co to je nade mnou? Zletí? Letíme. O, mám muchu. Oh, to je dost good. Oh. A ona se mě celkem blbě ovládá. Víte co, no. Tady byl někde jeden z jejich, tam je, vidíte, jo. Wow, bojím. No, lelek, tyjo. Tak jo, no. Jdem zabít.
Lelka. Tady už je mrtvý. Teda tak já nevím, mám tady být? Nebo mám jít pryč? Nevím, půjdu sem, tady obvykle jsou schovaní přece. Škoda, že si v téhle hře nejde lehnout, no, tyjo. To je fážně takový blbý. No takovou mohla dobrou hru, jako, lehnout, to se jim jenom čupnout. A nebo jen lehnout, no, to není, to jsem ještě nikdo neví, no, teda. Tyjo. Rychle. Rychle, rychle. Dobrý, zvládnu jsem to. Tak jo, teď půjdem na dečko, super. O! Oh. Tam je sniper, už mě viděl, nejspíš. Jo, viděl mě. Jo, devítka, jo. Tak jo. To já jsem feťák, ty vole. Takhle mě asi vůbec nepozná, že chodící zábradlí. A on spadl. A, třeba jde po mně. Neřekl bych, spíš si šel pro tank. Wow, dobře mi. No počkej, já to nechci nějak capturenout. Já jsem 11. ale... Wow, teď tady prd vidím. To si děláš srandu! To si děláte srandu, to si děláš srandu. To si děláte srandu, tyjo. To si děláš srandu, ne, tyjo. Tak to ne, ty svině jedna. Hele, mucha, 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 mucha. O, ruská. O. Co ho zničilo? Tady ten bastard. Jsem zničený, asi ne? Ještě ne. Ale brzo budu. Jak to tak vidím. S takovýmhle řízením. Jo, ten se tam vzal kde? Jo, ten má dobrou výbavu. O. Ne, sakra, tyjo, já jsem zvyklý na Warface, že zmáčknete space a rozpadnete se. A to jenom ty VIP, myslím. Stůj, stůj, stůj! Čo, nikam nejezdí. Hej, tyjo, oni ti lidi nejsou tady fakt někdy normální. Oni vidějí, že za váma je tady kupa hráčů a oni vám ujedou, no. To je takový, tyjo, někdy fakt blbý, no. Bunny hop! Wow, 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 ty jo, vás tam je. Critical kill, já. Yeah. Ty jo, mám 11 umrtí, ty jo, mně to vůbec nejde. Jo, no, ty jo, já furt mečkám ten space, ty jo, že se respawnu, ne. Ne, ty vole, neumírej. To si už já vážně srandu. To je týpek, no. Tyjo, co to má? To chci taky. Hele, tam jsou, viděli jste ho, jak zaběhnou. Aha, to je jejich tank. No tak jo, no, prohráli jsme, skvělý. Ne, nevadí. 1200 zkušeností, to mě stačí, že jo? Já jak spím takhle furt, pomalu, no. Tak jo, dáme ještě jednu, poslední, a pak už s vámi rozloučím, jo. tak. Za koho budem? Za Rusně? Myslím, teď, já nevím, netuším. Musím počkat, ale teda jsem to načte, no tak. To zjistím. Uvidíme. Tak, loading.
furt loading. Už. Já všichni už letěl pro tam toho. Jo, Apache, nebo jak se tomu říká, ten bojový vrtulník prostě. Všichni pro to jdou, jo. No, všichni ne. Tyjo, není nás nějak málo, no, 13. A na mapě to tak nevypadá vůbec. Tak jo, já možná už vím, kam se schovám. Tam, jak jsou ty čtyři sila, nebo jak to mám nazvat. Tam bych se rád schoval, no. Tak poletím. A mně se to v tu chvíli nepovede. Počkej, mi to dalo za Rusy, teda za USA. Jsem zvědavý. To by bylo dobrý. Nedalo. Sakra. Ach jo, máme tady jenom tady tu velkou svini, velkou krávu, která troubí. Máš dobrý troubení. Máme si pohled takový. Ne, a takový. Máš dobrý auto, jo, dobrý sedačky. Jsou kožený. Ne, tyjo, to je plast. A! O, dobrý. Ale jestli je to dobrá hra, tak by se měli nedajou. Hele, vidíte je tam, vpravo. Co tam nasvičujou? Že by tyjo našli nový kemperský místo. Ale trefuju je, vidíte? A já je nevidím. Ale trefuju je. Podle mě vůbec nevěl, odkud střílí. Nebo možná věl. Tyjo, co tam dělajou? What the fuck? Už jsem vystřelil toho celkem dost, jdu se tam podívat blíž. O něco, au. Jo, už zapli kulomet. Yes, už ho zapli. Teď mít klasu sniper, tak bum, a už není. Nevidíš mě. Nic. A ta zbraň hrozně ujíždí. Ale je dobrá, silná je. To potřebuju právě, no. Viděli jste, jak to tam... Počkej, jak tam teda můžou... Tyjo, jak se tam mohli... Jak... Počkej, jak se tam ten lelek sakra dostal. Tam je ta zóna, kam se nesmí už. Tam nemůže být. To, vezmu si taky helikopteru a letím tam. Je tam ten, co chci. Tak velku počkej. Ty půjdeš, ty umřeš. To se mně nelíbí, když tam takhle někdo kempí, ty já jenom bum, sice to dělám taky, ale já jsem dobrý, že jo, já to dělat musím, tyjo, u mě není pochyb. Tak jo, zlítni, leď, wow, nějak se houpeš, zůstaň, wow, puklá textura, to je jedno, neřeším, letím, hraju, natáčím. Tak jo, toto je co, raketa, toto je co, raketa, dobrý. A je ta pravá raketa, tyjo.
svině jedna. Tak, a máš to. Jo, nabíjej, a tady otočku. To byla ale 360, co? Tady je, Ty jo, ale vždy jsem dal toho X-ko, takový to protiletadlový. Ne, nebo ne, já nevím, ty jo, já fakt nevím. Tak jo, teďka si budeme hrát na pozemní jednotky. Ale tam je, ne, to je popelnice, Ty jo, what the fuck. Ty jo, to je car killer, fuj, zabít je. To bych do plynu s něma. On je zakempenej vevnitř, já jsem ho viděl. Wow, ještě pár ran do tebe vystřílím, ty jo, aby zumřel, radši, aby se nestal z mrtvých. No, važi mě, dej mi lékárničku. Já nechci používat tu svoju. Ta je moc drahá, ta je Tomasovská. Tak jo. Tady to bude celkem hard už, UVčka. Prostředku byli, jo, tam jsou, no, už já vidím. Ne, přehlíží mě. To kde je ten Homer? Wow, schovat za zeď. To je snajpka, jo? To je snajpka, cože? Počkej, po mě střelil totiž nějaký snajper ještě předtím. Ještě dřív, ty jo. Než Homer. Ujeď. Čau, Homere. Jsi mrtvej. Teď si tady krásně tak stoupnu na ten tvůj spavn. Už není. Pojď, ty umřeš. Kuk! Ujaj, kuk! Proč je to? Mám poslední zásob lelku, tak pojď. Ty se zrovna musí schovat. Jo, ne, au, ne, bolí. Jo, mám baby. Není to ten, jo, to je ten, co se mi líbí, ten jeho skin, jo, ale oni si všichni dávají tak zahraný skiny, jo. Oni si třeba dávají něco francouzský, něco americký, něco toto, něco tamto a vypadá to úplně dost good, jenomže, jo. Hele, tady něco najednou skáče, hopsa. Já viděl ten stín, kam. Já ho viděl. Neděláte mi radost, neděláte jedno hápko, neděláš mi radost. Bolelo. Ty rasista. Ty tady tak tempíš. Lelek, samozřejmě. Buger, ty jo, kemper, spankiller. Tu mu ještě přihodím. Bombu. Možná tak! Promiň, nic si neviděl. Bad Rusian, špatný Rus.
Aha, do Rusy jsou cool. Ale stůj, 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 kámo, no, čekne, na, naštuj si. Tak a nekašli si. Ty umřeš! Homere, naštvi mě. Ty mě naštvi. Hodnej kluk. Tady zaparkujem. Tak, budeme kempit. Tak pojďte. Pop, pop, pop. Ven, ven. Pojďte. Šup, šup. Jo. Nikdo nikde. Strašném to. Jo, teď se musím hlídat, no. Doufám, že se tu nikdo neobjeví. Jo, wow, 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 wow. No, dva už tam běží, jo, jo. Vedle sebe bazukáři. Vidím dobře, stíhačka, už někdo má. Ne, ty s tím nelítej, ty nesmíš, ty nesmíš, ty nesmíš, kamaráde, ty nesmíš. To smím jenom já. Tak pojď nás tu, hop, hop, hop. Máši kluka. Tak prostane ženičku, tak jo, bereme helikoptéru a letíme, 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 letíme se zakempit tam na tou výšinu. Mezi ty sila, sice to možná bude smrdět, ale pfa, nevadí. Ale jednou se mě povedlo dostat na ten červený stožar, ale to už nevím fakt jak, to jsem nějak vyskakoval z hliny. Ne, vidíte ho, vidíte to, vidíte to, vidíte to, vidíte to, vidíte to, vidíte to. Ale vypadá to, že po nás nejde. Přistáváme, přistáváme. Hladké přistání jak svině. A my jsme zrovna dohráli, no tak to je. Tak to jo, to je jiný, jo, to je jiná. Tak jo, jaký jsem byl? O, sedmej, dobře, jo. Ohoho. Ok, tak tohle je pro dnešní video všechno. Já se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo, že dáte like, nějaký komentář, co zlepšit, co doladit a nevím co. A doufám, že, no a když se vám video líbí, tak dejte, nebo když chcete další takováto videa, takhle, tak dejte odběr a když chcete videa ukázat kamarádům nebo někomu, tak dejte sdílet. A já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!